Právě se nacházíme na Moravě a právě na tomto místě pan Novák zašlápl mravence. A máš to. Nikdy se nedostaneš do domečku. Co? Říkal někdo něco? To nebylo na tebe. Co říkáš? Nikdo ti nic neříkal. Kdo příkal? Neříkal. Dobře, dobře, tak na mě nekřič. A ukáže se, jestli má na svědomí ještě více mravenců. Martin Knírač, televize Noha. Jan Zelenka se rozchází se svým přítelem Vlatkem z reality show Big Brother. Do domečku se můžu dostat jenom já. Kdo to otravit tak pozdě večer? Honzo, jdi otevřít. Proč zrovna já? Teď! Marie, asi zvoní telefon. Ne, to je u dveří. Cože? Opravdu sněží? Tak a už jsem konečně doma. Ahoj, jmenuji se Pravek. Víš o tom, že tak krásná a mladná dívka jako ty si zasluhuje obdiv. Prosím svou a budu tvým ochráncem. Mami! Mami! Dceruško moje, už se zvrátila z teplých krajin? Hraješ. To je tvoje sestra? Nikdy jsem ji tady neviděl. Jo, zrovna se vrátila z koncertu Justina Biebera. Takže ona ujíždí do Justina Biebera? Marie, já si myslím, že nesněží. Jo, furt si pouští nějaký Baby, Dejmy a takovýhle sračky. Hraj už. Mami, no Justin byl prostě úžasný, když zpíval Baby. Tak seskočil z pódia. Prostě přišel ke mně, podíval se na mě těma svýma kukadlama a dal mi pusu. No to bys neuvěřil, on mi fakt dal pusu, dívej! O fuj, doufám, že jsi něco nechytla. Zítra musíš do školy. Ale mami! A jsem pánem domečku. To není možný, ty prostě podvádíš. Marie, já si nemůžu pomoct, mně se zdá, že nesněží. Baby, dej mi baby, tak baby, dej mi baby, tak baby, dej mi baby, dej, nebudeš litovat. Bez dělky a půzny neberem.